RegioJet, společností RegioJet ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava, hlavní nádraží, Ostrava, Stodolní, Havířov, Český Těšín a Třinec, pravidelný odjezd 0 hodin 7. Jako osobní vlak číslo 2989. Vlak Intercity číslo 1019 RegioJet, společnost RegioJet ze směru Praha, hlavní nádraží.
nástupiště číslo 3, kolej 2. Dejte prosím své osobní bezpečnosti. Prosím, ukončujeme.